Borci, chci zvát, vole, piču, já ten... Borci, chci znát váš názor na jednu věc. Já si chci koupit nový Rolex. Líbí se vám tenhle? Je z roku 1988, jo, rok, který jsem se narodil, já. Nebo tenhle, boys. Je to černo, takovej červeno... Kurva, to vidíte, proč vám to vysvětluju, jak to vy... A takovejhle se vám líbí, nebo? Nebo tenhle, all blue. Jo, to je, vole, ten s nějakýma modrýma bodkama, brácho. 1, 2 nebo 3.